Jsme ve sportovní hale v Břeclavi na Lokači, kde ženy volejbalistky Lokomotivy Fosva Břeclav právě bojují za další body v druhé lize. Volejbal má v Břeclavi dlouholetou tradici a může se pochlubit dlouholetými úspěchy. Zavítali jsme na jedno z utkání druhé volejbalové ligy žen v domácím prostředí volejbalového oddílu Lokomotiva Fosva Břeclav. V druhé lize jsou letos ženy nováčky a hned od prvního kola se ujali vedení v bodovací tabulce. Více nám prozradil předseda volejbalového oddílu Lokomotiva Fosva Břeclav a trenér žen pan Ivan Rilich. Příští rok zhodou okolností slavíme 70 let vzniku volejbalového oddílu na Lokomotivě, takže určitě si to budeme připomínat řadou zajímavých akcí, jak společenských, tak sportovních. A myslím si, že v současné době Lokomotiva jako jeden z mála volejbalových oddílů, který teda v Břeclavi ještě funguje, tak je téměř teda 100% ženský klub, ale převzali jsme i složku chlapeckou, takže se snažíme i vychovávat žáky i kadety v tuto chvíli. Kolik věkových kategorií momentálně vlastně u vás trénuje? Tak nejširší teda věkové kategorie jsou ty dívčí nebo ženské, tam v podstatě od těch přípravek od první, druhé třídy, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, potom mladší žákyně, starší žákyně, kadetky, juniorky až ty ženy. A co se týká těch kluků, tak tam v současné době hrajeme soutěž kadetů. Než takový volejbalista dospěje, projde spoustou tréninku v různých věkových kategoriích pod vedením mnoha trenérů. Odměnou těm nejvytrvalejším je pak například i postup a účast druhé volejbalové lize, jak se to podařilo týmu žen Lokomotivy Fosva Břeclav. Dalším významným úspěchem, kterým se může volejbalový oddíl pyšnit, je i titul mistra České republiky v kategorii žáků z roku 2017, kdy tento tým žáků vyhrál i český pohár. Fanoušci volejbalu měli možnost vidět některé vaše hráčky v reprezentaci, takže je to pro vás také úspěch, že se dostanou do české reprezentace? Samozřejmě, to s tím souvisí, ale říkám, je to o tom, že my už tady nemůžeme tady ty kvalitní hráčky rozvíjet, oni musí jít dál, musí jít na sportovní gymnázie, musí jít do těch extraligových klubů, kde v podstatě se potom výkonnostně rozvíjí. A v tuto dobu zase, pokud teda můžu vzpomenout, tak máme Magdu Bukovskou, která je v reprezentaci a v loňském roce vyhrála titul s KP Brno a v tuto sezónu hraje Magda ve Francii. Na naše otázky, jak se ženám v tak krátké době podařilo dostat do druhé volejbalové ligy a držet se ve vedení, co je motivuje a jaký mají cíl, nám odpověděla kapitánka týmu Marie Kacrová. Já si myslím, že jsme všechny překvapili tím, že vlastně jsme se dostali do druhé ligy a vedeme tabulku. Myslím si, že jsme hrozně moc dobrý tým, že jsme se nezalekli ničeho, máme dost zkušených holek a zároveň to podporují mladé talenty, což je úplně perfektní. A tahle kombinace nám zatím úspěšně tady k tabulku vede. Kam byste to chtěli až dotáhnout? Co je vaším cílem? No, my jsme byli z začátku překvapené, že jakože tak lehce jsme se dostali nahoru. Ale asi máme zatím v plánu tak jako zůstat, protože ty holky jsou šikovné jako všechny týmy, takže si krásně zahrajeme a je to i pro nás zážitek vždycky. Za úspěchy stojí spousta titěrné práce, vytrvalosti, zodpovědnosti a trpělivosti zejména trenérů, podpora rodičů, všech sponzorů a také fanoušků. Naším hlavním cílem je vychovat co nejvíce našich následovníků, aby ta historie břeclavského volejbalu v podstatě měla ne teda 70 letou, jak budeme teďka slavit příští rok, ale minimálně teda tu 140 letou nebo i dál určitě. Takže to je teda naším hlavním cílem. A samozřejmě vděčíme tomu spoustu našim partnerů. V prvé řadě je to náš generální partner Fosva Břeclav, pak samozřejmě dlouhodobě nás podporuje město Břeclav, Gumotex a spoustu jiných dalších partnerů, bez kterých v podstatě by se ten volejbal v současné době ani asi v minulé době nedal dělat. Samozřejmě nesmíme zapomenout na všechny trenéry, kteří se starají o, bych řekl, práci a rozvoj našich volejbalových dětí, ať jsou to holky v přípravkách, které v podstatě úplně jsou na začátku a úplně ty děti učí ty první volejbalové krůčky, až teda pod trenéry, který už v podstatě staví na těchto základech, těch volejbalových přípravek,
v těch vyšších kategoriích, takže v podstatě všem trenérům moc děkuji, protože bez jejich práce zase i ten volejbal, i ty naši následovníci by se v podstatě nerodili jako takto a nemohli bychom dál pokračovat. Takže co byste vzkázal všem fanouškům volejbalu v Břeclavi? Tak samozřejmě fanoušci jsou naším věrným, já říkám šestým nebo vlastně sedmým v tomto případě hráčem na hřišti, protože dlouhodobě nás podporují a to taky ve všech věkových kategoriích, takže nechodí pouze teda na to nejlepší, což je teďka tým žen, ale podporují i ty své děti v přípravkách, když hrajeme mini volejbal, to je to úplně ta nejmenší soutěž, až po ty žákyně, žáky, až kadetky, takže v podstatě divákům taky chci moc poděkovat.